Střecha vsetínského Alceda na její historické části bude mít novou krytinu. Právě v těchto týdnech tu stavební firma postupně demontuje staré tašky a nahrazuje je novou krytinou. Součástí prací je také odstranění starých komínů a instalace nových hromosvodů a okapů. Co se týká těch komínů, proč ty se ruší? Protože jsou nefunkční a pro instalaci nové střechy bude jednodušší, když tam ty komíny nebudou. Bude tam plech profilovaný ve stejné barvě, aby se nenarušila jakoby ta stávající barva a taška bude pryč, ona zbytečně těžká. Celková suma, za kterou byla oprava střechy vysoutěžena, je 4 miliony 300 tisíc korun, včetně DPH. Začínáme od střechy. Pokud se půjde tou cestou, kterou jsme naplánovali, tak příští rok se odizolují spodky, to znamená základy, a udělají se sociálky a postupně se bude rekonstruovat. Požádali jsme do rozpočtu příštího roku, jsme požádali o izolování staré budovy, aby se následně mohla dělat celá zatepleně, výměna oken v těch následujících letech. To jediné, co komplikuje práce, je počasí. A tak nezbývá, než střechu, která má kolem 900 metrů čtverečních, vyměňovat po menších částech. Dobrou zprávou je, že dřevěná konstrukce střechy je v dobrém stavu. To, co jsme obnažili, tak je dobrý stav, který se naimpregnuje, a počasí nás drží v šachu, takže v září je špatné. Tak musíme pracovat tak, že postupně odkrýváme a hnedka zase za sebou to, co rozděláme, musíme založit zpátky folií a zabezpečit proti zatečení. Takže je to po kouskách, ale takové je počasí, to si nevyberem. Termín dokončení výměny krytiny střechy je podle smlouvy do konce listopadu.